Už to natáčí. Ahoj, máme půlku října a na víkend si Niky půjčila z půjčovny Hondu CBR-ko, protože už má papíry, už si je udělala, protože je to šikulka moje. A jsme se rozhodli, že si uděláme výlet. Už jsou barevné stromy, už vpadá listino, už to moc nebude nějaký výlety, ale chceme to ještě využít, takže si uděláme víkend na Vysočině. Teďka pojedeme do Bonomota, se zastavíme, teď se Niky koupila na krčník pořádný teplej a pak uděláme nějaký hezký výlet směr Vysočina. Jdeme na to. Parádně dneska, to je super, vysvětlo sluníčko teďka, máme 14 stupňů, takže to vychází. Vzali jsme to na tu Vysočinu s krátkou přes tábor, ať se projedeme pořádně, a krásný silničky, pěkně jedeme po okreskách, tak si dáme pauzu a svačinku a pojedeme dál. Telči, dneska se jede parádně, Niky to strašně jde, je fakt jako šikovná na to, že má řidičák teď nějaký 2-3 týdny, tak jako úplně geniální, co jste viděli sami i z videa. No a my máme teď nějakých 5 hodin, jestli se nepletu, no pomoc se stmívá, ale nevadí, takže vyrazíme a na Vysočině přespíme, je to parádné dneska. Včera už jsem nic moc netočil, dorazili jsme někdy v 7 hodin večer, jak byla tma už, jak jste viděli. Měli jsme tmavý plexy na helmách, nebo máme, tak to bylo taky veselý. Každopádně dorazili jsme na naší chalupku, co máme na Vysočině, tady jsme přespali, máme hezky zaparkované motorky, no. Teďka máme nějakých 9 hodin, venku je sice 7 stupňů, jako zima, no, ale co se dá dělat, tak vidíte, svítí slunko, dneska má být kolem nějakých 17, takže to musíme ještě využít, je paráda.
pojeli jsme 20 minut tady a pojeli jsme ke středu České republiky. Jak vidíte, jak se to vybralo nádherně, nějakých 13 stupňů už teďka, takže paráda. A teďka se jenom podívat, bohužel je tam závora, takže tam nemůžeme s motorkama, no, ale je to pár metrů. Pojeli jsme do Chrudimi, já jsem si vyzkoušel CBR-ko, já jsem teda na něj měl už trošku minulý týden. Je to CBR 650R a musím říct, že tahle motorka není úplně v kondici, ona má kinetu nějaký 65 000 a je to rok 2019, myslím, nebo tak nějak. No. Každopádně Nikča si vyzkoušela Supersporta, poradil jsem mi trošku jak zatáčky a jaký to bylo? Skvělý. A ono najednou, když máte motorku, co funguje, která má dobrý pneumatiky, dobrý tlak a víte, jak se na té motorce chovat, tak ta jízda je hned jiná, vej? Jo, takže super, my si dáme pauzu a popojedeme dál asi do Pardubic, na Perníček. Jsme v Praze v garáži zaparkováno. Dneska jsme jeli 290 km, což bylo super. A celkem to teda byla, myslím si, že na tyhle ty motorky dobrá porce. Každopádně bylo super, strašně moc jsme si to užili. Hlavně z Niky, moc děkuju za tohle ten, za tuhle společnost. Bylo to fakt parádní a vy ještě neuklízejte motorky, protože jak jste viděli, tak i na podzim si můžete užít krásný výlet a s krásnýma barvám podzimu. Tak jo, díky za zhlédnutí, mějte se, ahoj.